českého olympijského výboru a s posledním vystoupením už přichází Jana Hrudlíková, náměstkyně pro řízení servisu legislativy a strategie při ministerstvu školství, mládeže a tělovýchovy s tématikou aktuální legislativy. Děkuji za slovo. Vážené dámy, vážení pánové, přeji vám příjemné odpoledne. Jsem poslední řečník, čeká mě nelehký úkol, neunudit vás k smrti, všichni se už těšíte domů. Ale současně to mám o něco ulehčené tím, že spousta věcí zde již byla řečena mými předřečníky, takže v podstatě mohu odkazovat, takže o to bude svěžnější, věřím. Mým cílem je hovořit o aktuální legislativě v oblasti sportu, která je v gesci Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy. Pana doktora Jansty jsme samozřejmě slyšeli, že ta problematika může být pojata daleko šířeji, což jako vůbec nespochybňuji, nicméně přece jenom, že ta gesce toho ministerstva se do určité míry limituje tou tělovýchovou, tak bych se držela tohoto tématu, abychom tady nebyli třeba ještě do zítřka. Tak. Jak již bylo řečeno, aktuální zákon, který je platný a účinný v České republice, je z roku 2001, jmenuje se Zákon o podpoře sportu, který obecně vymezuje postavení sportu ve společnosti jako veřejné prospěšné činnosti, stanoví úkoly ministerstev, jiných správních úřadů a také samosprávných celků. Na začátku tento zákon, když nabyl účinnosti, tak obsahoval pouhých 8 paragrafů. Ono dneska není nic delší, jeho obsah je zhruba dvojnásobný, ale i tak je to úctyhodné číslo vzhledem k té osmičce, která byla úplně na začátku. A za celou dobu své existence byl pouze 5krát novelizován, což vzhledem k legislativní smršti, která v České republice obecně v různých jiných oblastech legislativy nebo právního řádu panuje, tak jsou dvě možnosti. Buď to svědčí o naprosté výjimečné kvalitě tohoto předpisu, a nebo to svědčí o tom, že tato oblast bývá často do jisté míry opomíjena. Vzhledem k tomu, co zde již bylo řečeno panem doktorem Janstou, tak bych také řekla, že B je správně, že se jedná o oblast poněkud opomíjenou a asi bych, když jsem si vlastně četla, co ten zákon i původně obsahoval, tak bych tu tezi o té jeho bezzubosti klidu podepsala. V podstatě ten zákon obsahoval nějaké základní definice, co to je sport, co je to sport pro všechny a co se vymezuje sportovním zařízením. Já vás tady asi nebudu úplně unavovat. Přesně tak. Dále obsahoval základní kompetence Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy. Úkoly ostatních orgánů státní správy, zejména Ministerstva obrany, Ministerstva vnitra a Ministerstva zdravotnictví. A úkoly krajů a obcí. V podstatě ty novelizace, které, jak jsem říkala, že ten zákon byl vlastně 5krát novelizován, tak to malé číslo těch novelizací ještě nesvědčí o tom, že ten zákon byl historicky podstatně měněn. On v podstatě ty novelizace hodně vyplývaly z toho, že se tam řešily kompetence třeba ministerstva zdravotnictví, to znamená jedna novelizace navazovala na to, že se měnil zákon o zdravotní péči na zákon o zdravotních službách, tak se tam legislativně technicky vyměňovaly slovíčka. Další novela se týkala tady toho paragrafu, který se týkal náhrady při vlastňování, protože se měnil stavební zákon, to znamená další novela navazovala tady na tohleto. Gro toho zákona o podpoře sportu se v podstatě řešilo pouze jedinkrát, a to bylo v případě, kdy se stanovovaly povinnosti provozovatele sportovního zařízení. To souviselo s novelou zákona o policii. Tato novela vlastně nabývala účinnosti až od 1.1.2009, to znamená zhruba asi po 8 letech účinnosti toho zákona. A vyžádala si docela záhy novelizaci, protože vlastně v té novelizaci se ukládalo
se ukládaly povinnosti provozovatelům sportovních zařízení vydat a zveřejnit návštěvní řád, je-li to nezbytné pro bezpečnost osob. Pokud je bezpečnost osob nebo majetku ve sportovním zařízení ohrožena závažným způsobem, tak vlastník byl povinen přerušit nebo ukončit probíhající sportovní podnik. Ale protože se tato ustanovení ukázala jako bezzuba, tak v podstatě potom navazovala ještě další novela, která byla účinná od 16.6.2010, která v podstatě, když to velmi zjednoduším, tam, kde byl provozovatel, dopsala slovíčko vlastník a naopak, tak, aby se ty paragrafy týkající se vlastně toho zabezpečení, té bezpečnostní osob mohly lépe zefektivnit v praxi. Nicméně skutečně těch novelizací do této doby nebylo mnoho. Poslednější novelizace, s potěšením říci, v podstatě prošla tento pátek ve třetím čtení v Poslanecké sněmovně. Je to sněmovní tisk 590 a musím říct, že to je vůbec první zákon, který byl za éry paní ministryně Valachové schválen na vládě. Vůbec první zákon, ještě předcházelo to dávno školskému zákonu a tak, tento zákon byl skutečně první, který na vládě prosadila. Tento zákon vychází z legislativního plánu prací v roce 2014, kde nicméně byl uveden úkol zpracovat věcný záměr zcela nového zákona o sportu. Tento úkol byl posléze na úrovni vlády přehodnocen a byl nahrazen úkolem z plánu prací zpracovat pouze novelu, která by řešila v podstatě pouze ty nejpalčivější body. Jak jsem řekla, tady tahle ta novela, která koncem srpna právě byla na vládě schválena, tak minulý pátek prošla v Poslanecké sněmovně parlamentu třetím čtením a její účinnost je naplánována od 1. ledna 2017, to znamená příštího roku. Aktuálně by měl být zákon projednáván v Senátu a následně ještě potom k jeho platnosti účinnosti je třeba podpisu prezidenta. Tento zákon, jak zde již bylo řečeno, kladě důraz na strategické řízení podpory sportu, nově vymezuje koncepční dokumenty jak na celostátní úrovni, tak na úrovni územních samospráv. V podstatě se snaží o směřování k zajištění efektivního vícezdrojového financování, tak aby synergie těch veřejných financí, jak ze státu, tak od obcí a od krajů se nějakým způsobem střetávaly a docházelo k efektivnímu využití sportovních zařízení, do kterých se bude investovat, a efektivnímu sportování dětí a mládeže. Jak jsem již říkala, novela přichází s novým vymezením strategických dokumentů. Hovoří se o plánech v oblasti sportu, které bude dělat nejenom Česká republika, to znamená ministerstvo školství, mládeže, ale tělovýchovy, ale plány rozvoje sportu budou muset dělat i kraje a obce. V tom celostátním plánu podpory sportu by měly být vymezeny hlavní cíle státní politiky, měly by tam být vymezené rovněž prostředky, které jsou nezbytné k dosažení těch cílů. Priority a kritéria finanční podpory sportu ze státního rozpočtu nebo třeba opatření v oblasti dalšího profesního uplatnění sportovců. Ty plány v oblasti rozvoje sportu v krajích a obcích si nepředstavujeme jako nutně nějaké jako dlouhosáhlé, řekla bych, slohové práce, ale spíš skutečně nějaký strategický, klidně stručný dokument, kde bude vymezeno hlavní priority rozvoje sportu na tom konkrétním území, a to včetně prostředky, těch finanční prostředky, které jsou nezbytné k naplnění toho konkrétního plánu v té konkrétní obci nebo kraji. Zákon rovněž nově vymezuje státní podporu formou dotace. Nově jsou v zákoně stanoveny oblasti, ve kterých se sport formou dotace poskytuje. Tyto oblasti jsou nicméně v zákoně stanoveny pouze demonstrativním způsobem, to znamená, jedná se o úplný taxativní výčet.
My reagujeme trošičku na to, že si nějakým způsobem sami to prostředí mapujeme. Když jsme přicházeli na ministerstvo, tak historicky těch dotačních programů bylo 7. My jsme udělali ještě další 3 programy, to znamená jich 10, takže my jsme se trošičku obávali nějakým taxativním způsobem do toho zákona vymezovat konkrétní názvy jednotlivých dotačních programů. A proto jsme se snažili jenom příkladmo ukázat, jaké jsou priority, kam podle našeho názoru by ty peníze ze státního rozpočtu měly jít. Je to zejména sportování dětí a mládeže, podpora sportu pro všechny, podpora sportu zdravotně postižených, podpora úspěšných sportovních reprezentantů a v zákoně se rovněž objevuje investiční podpora. Současně se v zákoně ukládá povinnost, že jakoukoliv podporu musíme koordinovat s Úřadem pro ochranu hospodářské soutěže, tak, aby nedocházelo k porušování pravidel, zejména veřejné podpory. To znamená, že bychom ze státu podporovali jednu oblast, která nicméně, kde může nicméně docházet konkurence třeba s jiným členským státem, tak, aby nedocházelo k zvýhodňování z jedné strany, tak proto musíme tu dotační politiku konzultovat s Úřadem pro ochranu hospodářské soutěže, který nám posvětí potom posléze, zdali se jedná či ne o veřejnou podporu v tom konkrétním případě. Zákon nově rovněž vymezuje podporu významných sportovních akcí. Obsahuje v podstatě pravidla, jakým způsobem se významné sportovní akce mají podporovat. V zákoně se nově objevují definice, co považujeme za významnou sportovní akci a poté, co považujeme za významnou sportovní akci mimořádné důležitosti. Významná sportovní akce je v podstatě akce mezinárodního významu, odehrávající se na území České republiky, typicky mistrovství světa, mistrovství Evropy, světový pohár. Významné sportovní akce mimořádné důležitosti jsou akce, jež pořádání podmiňuje organizace přidělující její pořádání na mezinárodní úrovni prohlášením státu, na jehož území se má akce uskutečnit, že zajistí vytvoření podmínek pro konání této akce. V podstatě nějaká mezinárodní garance toho, že tady ta akce se může konat. Pořádání těch významných sportovních akcí mimořádné důležitosti je nově vázáno na souhlas vlády, to znamená, ministerstvo by mělo sepsat jednotlivé akce, tak jak je budu dostávat od jednotlivých žadatelů požadavky na konání těchto akcí, by mělo je sepsat a poslat na vládu a vláda by měla svým usnesením posvětit, že konání těchto sportovních akcí také považuje za mimořádně důležité a že konání těchto akcí podporuje. Nemělo by se jednat strany vlády nicméně o nějaký biankošek, součástí žádosti těch konkrétních žadatelů o konání té mimořádné akce by mělo být i přiložený rozpočet či studie proveditelnosti, která by měla zohledňovat jak finanční, materiální, personální a právní zajištění akce a rovněž předpokládaná opatření, která jsou nezbytná pro bezpečnost akce, pro ochranu zajištění ochrany života a zdraví či pro dopravní obslužnost v rámci té akce, tak aby bylo již dopředu jasné vlastně, co ta konkrétní akce bude vyžadovat za součinnost ze strany státu, případně jaké finanční prostředky jsou k jejímu zajištění nezbytné. Poslední významnou oblastí, kterou vlastně ten zákon obsahuje a která vzbudila nemalé vášně i při projednávání na půdě Poslanecké sněmovny, je